Dnes jsme navštívili Státní okresní archiv pro Prahu Západ, kde nám bylo umožněno nahlédnutí do starých kronik obce Jesenice, Osnice, Zdiměřic a okolí, abychom pro vás mohli najít informace pro náš seriál. Přinášíme krátkou reportáž. Dobrý den, tak jsme v okresním archivu Praha Západ a jsme na místě, kde já vlastně archivujem Jesenici, či vlastně, dal by se říct, v jesenickém archivu, když to řeknu trošku s nadsázkou. Takže jak ten vlastně ten archiv vzniká, v našem případě jesenický archiv vzniká? Archivy vznikají tak, že vlastně obce se osamostatní, či naprostá většina obcí se osamostatní po roce 1848, kdy skončí nevolnictví, poranství a starý feudální systém. A ve chvíli, kdy ta obec je samostatná, už ji teda nespravuje nějaký feudál, tak vlastně ta obec začne vytvářet nějaké dokumenty. Takže jedna z prvních knih jesenických je vlastně soupis občanů, patrika. I v současné době se někdy stává, že se nějaký starý dokument najde. Takže první záznam 1. ledna 1879. Asi nejstarší spis, jako ne kniha, to je jako 1853, či to je vlastně... Hasičárna z roku 1853. No, nážitě rozpočet, že asi to byste musela zaplatit. Kovářské práce. Já si budu hledat hasičárny. Tak já už jsem starou hasičárnu z roku 1853 asi našla. A co vy? Máte nějaké nápady, kde by mohla být? Pište nám do komentářů níže. Seriál Vzpomínky na minulost natáčíme v rámci oslav 930 let Jesenice. A tak vyzývám vás všechny, kteří máte doma v soukromém archivu po babičce, dědečcích, nějaké fotografie, vzpomínky, které byste nám rádi sdělili, podělili se. Určitě se na nás obraťte, budeme se těšit.